zdravím ze své velice epické vily, kterou vidíte přede mnou. V minulém dílu z Minecraftu jste, pokud jste se na to koukli, jste mohli vidět, že tady toto celý, tady ta část, tady toto, co mi to laguje, takže ještě nebylo vůbec dodělaný. To byla jen tady ta část a tady ty dvě věže, nebo jenom ty dvě věže, ani jedna, jenom tady ta jedna, to je jedno. Takže teďka jsem dodělal tyhle věže okolo celého tady toho. Tady můžete vidět, že to vede i takto, pak to vede ještě dozadu. Tam jsem si vzadu udělal svůj domeček, tady teprve je rozestavěný kostel. Ten bude velice pický. Tam mám kříž a já jsem za chvilku zpátky, že si nastavím trošku jinačí dohled, aby se mi to tak nesekalo. Takže za chvilku čau. Zpátky. Mám to nastavit na medium a grafiku na fancy. Doufám, že to bude aspoň trošku vidět. Tak, dáme se na prohlídku. Tady můžete vidět tu epickou věž, nebo tu jednu epickou věž, to je tady ta, co jsme mohli vidět v minulém díle. A od té doby jsem u toho postavil docela dost. Trošku upravím mikrofon. Jsem postavil toto, takhle mezi těma tyčkama, nebo tady těma plotama tyče voda. A tady projdu, tak. Dále tady můžete vidět, že je to prakticky úplně totožný. Tady ta věž a i tady tato. Tady nahoře to mám osvětlený glowstonem. A dalo mi to nejvíc práce ze všeho asi. Teda nedalo, tady ta věž, tady ty věže všechny trvaly docela dost dlouho, ale to je, to byl takový vedlejší projekt, jenom tak na ohraničení. Dále tady mám farmu. To je celá tady ta pitomost. Pak to vede ještě dole. Tady mám takhle na toto. Tady mám dolů, nahoru. Takže tam skočíme. A vyplavím nahoru. Počkejte, to je tady, jo. Dělej! Kurva pláv, ty čuráku. Za chvilku jsem se zpátky, že se mi to nehorázně laguje, takže... Zpátky. A... co mi to tak trošku laguje. Tady mám takový podvodní dům, protože je to velice epické a teď se mi to furt laguje, nevím proč. To je jedno. Takže tady mám věci nějaký v truhlách, kurva, do hajzlu, vole, šaštaň. To dělám ještě jinak. Seru na to, nebude tam tak dobře vidět, no. Dělej, short. Tak. Nevím, proč se mi to laguje, když nahrávám na half size, myslím. Tak, dále, co tady máme? Tady mám farmu na obilí. To je velice epické. Dál tady jsou třetina, další třetina, takže tady nic moc nemám. Na co jsem docela dost pyšnej je toto, protože dělal jsem to celku dlouho, ale... to jsem ještě k tomu neměl kreativ, takže teďka už to všechno jde v klídku. To je v poho. Tam dole můžete vidět další takový malý domeček. Teď, jak se to nějak vypadá? Tady mám enchanting, tady byla farma na sněhuláka, ale... na sněhuláky ne, ale na sníh. Tak, dále tu máme barák. Ten se vůbec nezměnil, furt je to stejně hnusný, jako předtím. Tady má i nějaký volové, jak vidíte, tak to nemůžu odstranit, takže musím počkat až na Mattyho, který je admin a ten to nějak odstraní. Takže tady je enchanting table. Funguje to úplně epicky, protože tady teče voda, nevím, čemu to tady je. No, co dál? Tady je ta farma, tady mezi tím mám ty lekníny. Tady mám nápis NGC jako Nuclear Games Czech. Tak, nevolaj, nemozen, no, hezky. Co mi to kvůli to bylo, kdo ty debile. Tak, kurva, leď. Leď ty věbanče, debilní vole. Kurva, leď, do hajzlu. Píča vole, proč to kurva nejde? To mám asi, že jsem tak zprostý, ale mi to úplně nehorázně sere. Mám furt kreativ, že jo? Kurva, já už nemám kreativ, do hajzlu, já se na to vyseru. Tak nic. Takže nemám kreativ, což mě velice sere. A kdo by ho udělal? To je jedno, seru na vás. Takže,
Mám všecko, co jsem udělal, tak mám hotový, takže ty mám ty věže. Teď, čeká, nemám. A, to se mi nechce, ale to je jedno, já to sedu. To mám až nahoře, myslím. Já se potom musím nějak domluvit s adminama, aby mě zase to vrátili. A tady takhle, když vyskáču úplně nahoru, podle těch... No, schodech zrovna ne, po těch kolejích. Tak se dostaneme k mému malému epickému horskému domečku, kde jsem tak sprdele bydlím. A to je tady toto. Tady nebydlím vůbec, což je nejvíc epické na tom, protože tady mám takhle schody. Udělám to udělaný docela hezky. Takže, tady vidíte kostel, on samozřejmě ještě není hotový, já tam ještě dojdu. Tady mám to všechno propojené takovýma schodištěma. A mě úplně nehorázně sere mikrofon, protože to furt ujíždí někam do břitě. Tak. Takhle vystočím nahoru, tady je ten kostel a takhle to vlastně ještě není hotový, tady má, tady je led. Nějaký to zlato, že jo, tak jako to musí být a tak, no. Co tady je dál, mám tady takový kříž, ten, nevím jak jsem na to přišel, že ho tady udělám, ale hold prostě tady je. A to by bylo k tomu týhle prohlídce serveru všecko. Pokud se vám moje nehorázně sprosté komentování líbilo, určitě dejte like. Jestli ne, já nemůžu nic dělat a budu teda rád, když určitě dáte odběr a kouknete se sem na tady tu epickou stavbu, jo, já vám ukážu ještě souřadnice, to je tady to X, Y, Z a tady to, takže máte takovýhle souřadnice, pokud byste tady chtěli být, nebo jednoduše dám IP adresu do popisku videa. Pozor, je to hodně daleko, takže pokud tady nebudu, tak se radši na to ani nevydávejte, protože to nedáte. A budu se teda těšit u příštího dílu a doufám, že se vám to teda líbilo. Takže dávejte lajky, komenty, odběry, všich máme 81, čím zdravím všecky. A chci hrozně poděkovat Ramonovi 170, myslím, 170. Jo, myslím, že 170, že nás dá do doporučených kanálů, za to jsem fakt rád. Chci ti říct, že tebe jsem dal taky do doporučených videí, takže je to taková protislužba. Takže doufám, že to teďka nějak se zrychlí ty odběratele a budu se těšit u příštího dílu, kde, kurva, nemám lávu, prdele, kde, nevím co, asi půjdu nějakou výpravu. Možná seženu Salamba, ještě nevím. Takže díky, že jste se na tohle koukli a čau u příštího dílu.